Ahoj, děti! Pojďme pokračovat na straně 30, nadepsané B14, druhým cvičením. Vidím zde zadání, prosím, přečtěte si ho. Prohlížej, přečti a napiš, kolik je hodin. Takže podle ciferníků, které si prohlédneme. Budeme číst tady ty krátké věty, ale ty jsou nedokončené, takže tam budeme dopisovat, kolik je hodin. A pozor, tady vidím změnu. Velká ručička už není nahoře, ale směřuje dolů na šestku a uběhla vlastně půl kruhu. Takže je půl a půl čeho? Malá ručička také ušla polovinu cesty od jednoho čísla k druhému. A tady v našem prvním případě ušla polovinu cesty ke dvojce. Takže je půl druhé. Jdeme dál. Velká ručička dolů na šestku, takže je půl, půl na co půl. Malá ručička na půl cesty. Osmičce. Takže je půl osmé. Už začínáte chápat? Bezvadný. Tak jedeme dál. Je půl a půl tady cesty ke kterému číslu? K jedenácté. Takže je půl jedenácté. A ještě něco společně je půl, velká ručička dolů, malá běží kam na půl cesty mezi čísly a směřuje k kterému číslu? Ke čtyřce, takže je půl čtvrté. Polovinu jsme udělali společně, no a teď tu druhou polovinu zkuste samostatně. Přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. Tak, ještě to doděláme je půl jedné. Je půl desáté. Je půl třetí. Je půl šesté. Vždycky na kterou číslici běží ta malá ručička, ke které se blíží a je na půl cesty. Tak ještě řešení. Tady svítíme zeleně, svítíme zeleně. Tak můžu prohlásit, že umíte určovat půl hodiny. Já si myslím, že to je pravdivý výrok.